jste v rukách fantastika, nic se nemůže pokazit. Provedu vás krok za krokem. Připravit si tapas, to je snadné jako facka. Nesmí tam však chybět vášeň a láska. Ukroj nejdřív krajíc chleba, na talíř ho dej. Potom přidej čerstvé věci, salát udělej. A zajisté olivový olej. Úžasné, jste připraveni na krok dvě. Tak pokračujeme s vášní a láskou. Jako další na řadě je důležitá věc. Plný vozík zeleniny dovez na konec. A kapku olivového oleje. Když vaříte, vaříte s láskou a vášní. Vášeň pustíte do duše, duši do jídla a jídlo a vášeň. Co? Pardon. Občas se nechám trochu unést. Co jsem to chtěl? Krok tři. Vamos, vášeň. Láska. Když to smícháš dohromady, přidej lásky kus. Servíruj přes vášní, nakrm celý autobus. Víte, co myslím? Uvařeno je, takže nakonec nechej jídlo v klidu a přidej trochu... Pardon. To je má druhá vášeň. Fotbal. Měl jsem na mysli, nechej jídlo v klidu a přidej trochu oleje. Uno, dos, tres, přijme gusta frutas. Raz, dva, tři, smor sladkostí jím. Olej!